Frontu na vodu stát nemusíme. Otočení vodovodním kohoutkem je pro nás samozřejmostí. 1/6 světového obyvatelstva však tuto možnost nemá a trpí proto nedostatkem pitné vody. Jejich situaci i snahu o změnu od roku 1993 připomíná 22. březen, který je Světovým dnem vody. Vodohospodářská a obchodní společnost se k němu letos opět připojila dny otevřených dveří pro školy i pro veřejnost. Otevřeno bylo také v Čejkovické čistírně odpadních vod, která stojí na periferii Jičína a prošla rekonstrukcí v rámci akce Cidlina. Pořadatelé tam tentokrát nabídli jak informační materiály, tak i komentované prohlídky. Tak my se snažíme v rámci společenské odpovědnosti firmy provádět edukativní činnost. Jde o to, aby si lidé uvědomili, že ta práce, která vyplývá z toho, že každý den otočíme kohoutkem nebo můžeme spláchnout, že má za sebou i jako velké pozadí. A kde jinde začít, jak u dětí, kde výchovou budoucí generaci tohoto můžeme dosáhnout. V poslední době vás provází takový slogan nebo motto Skvostná voda z českého ráje. Říkám to správně? Ano? Ano, jo. Je to taková hříčka, kde vlastně část toho slova obsahuje i zkratku naší společnosti, čili VOS. My používáme ze 100% vodu podzemní, nepoužíváme vodu povrchovou, čili z řek, takže doopravdy kvalita té vody, kterou dodáváme našim občanům nebo našim zákazníkům, může být i doopravdy skvostná. Je kvalitní, je to kvalitní podzemní voda. Školáci zhodnotili vodu z kohoutku na Jičínsku jako dobrou. Mnozí jí dávají přednost před vodou v petlahvích. A co je při prohlídce Čejkovické čistírny odpadních vod zaujalo nejvíc? No tak ta čistička té vody a takový ten kal, jak tady čistí a tohleto. No tak jako celý je to takový zajímavý, že vlastně někdo se snaží takhle o to, aby se ta voda vlastně navrátila čistá pro to další použití, že jako rozhodně je to výhoda takhle pro všechno. Do dalšího zajímavého prostoru, který souvisí s procesem čištění vody, jsme sestoupili s Ladislavem Drbohlavem, mistrem z čistírny odpadních vod. Nyní jsme vlastně objektu šneků. Je to vlastně přítok z města, kde gravitačně natýká odpad z města a odtud se musí překonat výškový rozdíl mezi tím nátokem z města a zpracováním na čistírně. Co do odpadu nepatří? Jsou to tři takové věci. První věc je odpad z kuchyně. Vlastně z kuchyně by se měl přijít jenom to, co vlastně umyjete nádobí, nějaký zbytky, šlupky a podobné kousky masa, takový do odpadu vůbec nepatří. Druhou věcí jsou takový ty vlhčený ubrousky, tampony, to jsou všechno věci, které ucpávají čerpadla a zanášejí potruby. Třetí věcí jsou léky. Léky, které čistírna nedokáže odbourat, ty vlastně se ukládají v přírodě, měly by se odevzdávat v lékárně. Co kuriozního se tady podařilo dosud najít? No, jsou to různé věci, většinou doklady, nějaké hračky a tak největší je takový objekt byl asi zajíc, no, uhynulý zajíc. No. Kromě toho našli zaměstnanci čistírny v Čejkovicích například zubní protézy, mobilní telefony nebo občanské a vězeňské průkazy. Právě takové kuriozity utkvěly školákům a studentům v paměti nejvíc. Třeba kondomy nebo různé třeba zátky. Odpadech by neměly být teda ty tuky a takhle a různě by se to teda nemělo házet do těch vlastně dřezů a takhle, aby to nespůsobovalo tady problémy. Tak tam nemáme házet věci jako nějaký odpad chemický a takové. Tak určitě nevyhazovat nějaký různý ty hygienické prostředky, spachovat a všechno kolem. Jičínská čistírna v Čejkovicích slouží 24 tisícům občanů z okolí. Při letošních dnech otevřených dveří u příležitosti Světového dne vody se tam zájemci mimo jiné dozvěděli, co mohou sami udělat proto, aby čištění vody nekomplikovali. Tváří v tvář náročné technologii také lépe pochopili, že tekoucí čistá voda není samozřejmostí.